právě je odvážíme do okresní věznice. Měli bychom tam být po poledni. Do háje. Sejmi ho. Sakra. A už tě mám, chlapče. Pane Bože, najíždí na nás. Řidiči, ujeďte v hajzlu. Se mi nelíbí. Aquiles, měl jsi zhlídat toho řidiče. Nevypadá moc dobře. Co uděláme? Zastavíme autobus. To je výborný nápad. Přímo skvělej.